Mezi Holešovicemi a Karlínem objevíme od 7. srpna roku 2015 přívoz Holka, který bude náplní dnešního dílu série Léto na palubě. Objevíme na něm hned dvě plavidla, Holku 1 a Holku 2, provozované Pražskou paroplavební společností. Tu jinde než zde v současné chvíli nenajdeme. Dnes by bylo dobré říci si vlastně proč. V současné chvíli všechny pražské přívozy v systému PIT provozuje společnost s příznačným názvem Pražské Benátky. Existují ale dvě výjimky. Linka P3, kterou provozuje společnost Vitus Group, a právě P7. A nyní se podíváme na její přístaviště. Na Holešovické tržnici objevíme jen molo a dvě vyhlídky. Přístaviště se nachází na Bubenském nábřeží a stejnojmenná tramvajová zastávka, tedy Holešovická tržnice, se odsud nachází zhruba 160 metrů. Kousek dál, proti směru proudu, potom objevíme cyklotrasu A1. Druhé, tedy pravobřežní přístaviště Rohanský ostrov, se nachází pod schodištěm říční navigace v přímém prodloužení Támovy ulice. Nad přístavištěm nalezneme cyklotrasu pro změnu A2. Nejbližší zastávkou odsud je potom 400 metrů vzdálená Křižíkova. Do konce roku 2020 měla linka P7 ještě zastávku Ostrov Štvanice, kam se dalo dostat parkem na stejnojmenném ostrově, samozřejmě potom, co jste se na ostrov dostali. Kromě mola zde byla i bouda převozníka a mobilní toaleta. Avšak se začátkem stavby lávky Holka byla zastávka na Štvanici zrušena. Jediné, co zde tady dnes zastavuje, jsou přívozy čekající na svůj další výkon, tedy ty, které nejsou na lince. A teď se dostáváme k budoucnosti linky. Po otevření lávky Holka bude zrušena a plavidla se přesunou na linku P4, která tak již bude moct být v provozu. Natáčení dnešního dílu proběhlo v červnu, a to z pochopitelných důvodů. Proto prosím omluvte, že to, o čem já mluvím jako o současnosti, je v době vydání již minulostí. Když jsem si procházel informace k dnešnímu scénáři, zaujaly mě některé poznámky o přívozech v Praze. Tyto poznámky mluvily o tom, jak se chovat v případě, kdy potřebujete mimořádnou plavbu přívozu mimo jízdní řád. Mluvily o akustice. Nemluvím teď o slovních požadavcích. U P1 to byl požadavek kruhem, u P4 a P6 zvonem a u P7 kovovým úderem. To jsou právě ty situace, které by vás například u autobusu ani nenapadly. To je to, co se mi na přívozech líbí. Že jsou takovým zajímavým vyčleněním z všedních standardů pražské integrované dopravy. Chtěl bych vám poděkovat za to, že jste prožili léto s rubrikou Léto na palubě. To já si ji celou vymyslel a to já byl jejím garantem. Výsledek musíte posoudit sami. Já doufám, že k vám připluly nějaké nové informace. A také doufám, že nebudete opomíjet a vyčleňovat přívozy z pražské integrované dopravy a z MHD.